Těper, zdraví tě Nero a já vás vítám s vámi dalšího z Minecraft. Je to zase Hypixel.net a zahrám si Nero s názvem Dragon Wars a já mám pořád halloweenský skin, ty vogo, už bych se to měl pomalu změnit, ale zatím se mi líbí, tak se zatím chci nechat, ty vogo, no. Každopádně, o co zde vlastně půjde, budeme zde zabít ostatní hráče a půjdou po nás draci taktéž a my se budeme do těch draků moc převtělit a střílet po hráči vlastně. A ten, kdo zabije to nejvíc hráčů, vítězí a je to ten největší frajer. Takže jo, a jdem teda rovnou do nich, máme i tyhle vlastně spely, tohle vás vyhýluje a tohle vystřelí prostě takovouhle kouli. Takhle prostě to do něj vypálí, ale my jdeme už teď na tohle, protože mi nelíbí. Tak já ho chci tady odpravit, ano. Ne, joši. Věc jsou ty partikly. Ano, mám ho, nice. Mám prvního, máme první killa! Jak se to hrál už dříve vlastně, no natáčel se tuhle minéru i dříve, ale bohužel jsem nějak... Jedině smazal záznam, tak bohužel to nemám a natáčím teďka znovu, ale ta minihra je opravdu nice. Protože akorát zde budeme muset klikat jak blázni. Ty on se vyhýloval, to je podvodník. A okej, okay, teď dead. Nice. Jo, dal jsem ho já, okej. Okay. Já nemám hápenzí, takže bych si měl dávat teďka majzla docela. Okej, okay. Se vyhýlujem, plusik. Já ty partikly budu muset asi vypnout, protože to je asi přes partikly dělané, že? Jašiš, tak ok, já si asi budu muset vypnout ty partikly, video settings, particles, minimal, nemyslím teda s partiklama, ale myslím si, že by asi mělo to být partiklama, ukáž? Ne, jo, ne, není, tak já nevím, ty vogo, co mi to štve, no, nevím, pojď, umři, nice, tak jo, to by bylo, máme 3 killy teda, a já vám potom ukážu vlastně, jak se převtělit do toho draka, to až nám to potom naběhne, tak se budeme do něj moc převtělit. To je docela nice vlastně, tím si můžete nahnat vlastně body, sakra, ano už můžeme, tak. A jsme teda v drakovi, vám to ukážu, tak počkej, si vlastně do něj převtělujeme teďka, tady do toho ona sem zachytí, prostě ona snědl. A my můžeme takhle po nich střílet vlastně, no. Je to takhle rychlejší, můžete si takhle nahnat více body, což je úplně nice, ty kráso. Ale zase, já to draka moc nemusím, protože ono je vlastně dávno to ovládání to draka. To mi vůbec nelíbí a já vůbec teďka nikoho nevidím a mám na to 14 sekund, já prostě střílím náhodně, protože tady je. Tady dole nikdo, ale to jde teďka nahoru, já to draka fakt nemám rád, protože mě si úplně blbě ovládá, no. Já radši si to s nima vyřídím na fair a prostě jedna ve jedna, máte na to vlastně 15 sekund, nebo jak dlouho tam byl ten čas. Tak jo, jež, to jinak po mě vypálil, ty vogo, ej, Parkantos, sos. Neutíkej mi ty, jeden, machos, takros. Jo, tam už vidím dalšího dráčka, běží. Já nechci, aby mu vyžral ten týpek, protože to by bylo moc nerádu a šokraka. Neutíkej ty parkante! To je sráb úplně, se to podívejte. Jo, jo, nice. Tak jo, teď jdem do tebe. Tak ten mě asi, ten mě vyndal, ten trošku nahodil jinak kombo na mě, ano. Ten trošku nahodil už kombo, ty králso, ale my máme 5 bodů, no, on má 6 nad náma. Musíme se udržet to místo. Musíme být na tom top trojice, no, uvidíme. Tak já si jdu pro tebe, asi jdu vyžrát, pro tebe je málo teoreticky. Bys mít málo, ukáž, jsi můj, ano, jsi můj, nice. Ti draci tady střílí po mně, ty vogo, ale musím to nedaří mě zabít. Tak ty jsi první, ty jsi můj už teď. OK, tak ty nejsi můj, asi já. Ne, ty jsi velký grouper na mě. Já si k vám jenom přidám, já si jenom s dovolením takhle přidám. Ano, ty krásně, jinak vykylil. Dal jsem si kill, aspoň jo, jsem zase první v tabulce, což je nice. A jdeme hnedka na tady tohle vzhůru, jdeme killnout. Každopádně pokud byste chtěli více vidět stále minihry, tak pokud byste zde dali 5 celé, bych se snažil natočit třeba i s více lidmi, protože si myslím, že by to mohlo být zajímavější. Než jenom takhle sám, že jo. A jsi můj? Ne, nejseš můj, ok. Což si myslím, že by bylo zajímavější, když bychom se tady prostě takhle hantili a tak dále, no. Já se vezmu asi draka. Vezmu si teďka dráčka a jdem tady je dole, ty vogo, hodně. Pojď hnedka půjdem. Tam střílej dráčku. Kam lítáš? OK. Musím do ruky dostat jenom moje střelivo. Je to prostě střílím náhodně a půjď někoho trefím, tak je to vrf, pokud ne, tak je to blbý. Teď vůbec nevidím, kdo oni jsou. Tam někde. Tady, ty jsi můj. Ne, nejsi, OK. Tam jsou dva. A tady je enemy drak, do kterého my bohužel útočit nemůžeme, no, ale...
za frér. Jako třeba ten drive by mě orgasmus. To je nice, a máme 9 kilů. Takže jsme, máme docela náskok nad tím hvalem 3-3, tvogo. Jo, mi dal, ne, nedal, to jenom hitu stále. No já jsem odcím ho vyžral. Jo, jo. To jsme si nedohodli takhle, jakože zase takovéhle komba na mě házet, jo? Mě to prostě baví ty nukos, ne takhle vyřádit s tím pvpčkem. S tím kavílu, protože vlastně ty komba na ně házíte. To je úplně nice. Tady tenhle ten týpek nějak utíká. OK, ten by byl. Tak to musím na ně hodit, tím jednou docela hodně vezmete. A teďka, OK. No pojď, pojď bráko, jsi můj. Nice. Ty krása, tady killím ty vogo jak blázer. Ty vado. Já si myslím, že tady tohle absolutně nepobírají. Já si myslím, že tady tohle absolutně nepobírají, protože máme 15 killů. Schválně, kolik si typujete, že dám tak killů? Schválně, napište do komentářů, kolik dám ještě 20, za 2,5 minuty killů. Kolik dám, jestli budu mít třeba 20, nebo 18, nebo 30, nebo nevím. Po 40 třeba, jo, to si mohl trošku. Schválně, napište, kolik si tak typujete, a já mám pořád 15. Jo? Někdo třeba si může typnout, že mi zůstane 15, jo, a já si dál typu, že dám více ještě za ty 2 minuty. Jenom musím najít hráče. Jenom musím najít nějaké hráče a bude to. Tady někdo je. A utíkají dva na sebe, což znamená, že tady by to mohlo být easy. Prácho! Ty jsi to jinak vzal, ok, ty bys byl. Dobře, to by bylo 7 skillů, nice. Ježiš. Ty vogo, já tady... Já, brácho. Já to tady vypálím tady tohle, jelikož tě chci nějak zabít. Ne, ty vogo, dobrý, dobrý, už se lekl. Máme 18 kg, ty vogo, já si typu u sebe, že dám tak 23 kg, no. Pokud mi tady tenhle nebude utíkat, tak by to mohlo být 19. No vál. Protože mi trošku zdrhá. Trošku, já, ježiši. No, tady tam vyběhali velký kombo, ty vogo, jsem trošku už nepobral. Hele, jsem v nějakém rozloženém baráčku. V nějakém rozbitém baráčku, tady je hvol. Jseš můj nebo ne? Jo, měl bys být můj. Teoreticky 3, 2, 1, pojď. Nejseš můj asi, že? Bo jo, nebo ne, já nevím. Umři, umři už sakra! Do pytle, kolik ti zbylo tyhle, ty musel zbytek srdíčko. A mám 19 kilo, nice. Ne, já jsem zabil nakonec, nice. Koukej mi to byl až Bart. Bartony Simpson. Další hval. Jo, tak ty vole, tak ok, hoši, klídek, zase se uklidníme tady s tímhle tím, jo? To už zase moc velké kombo nám jázíte. Jo, a zabil jsem ho, nice. Byl to kill za kill, mám 20 kilo zatím, zatím 20 fragů. A mám ještě na to půl minuty si urvat aspoň jeden. Umři, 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 umři. Umři rychle, pojď aspoň jeden. Nice. 21 a chci aspoň tu 22, tady jsi. Budeš můj? Budeš můj, budeš můj, budeš sakra můj? Pojď, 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 pojď. Mám na to 6 sekund, on mi utíká. Ne, já nestíhám, no, jo. Ale skončili jsme první. Umístili jsme se na krásné první místě, což je úplně nice, ty kráso. Čo, brácho. A já si myslím, že jsme si mohli dát asi ještě jednu arénu. Takže jo, jdeme na to. OK, jdeme na to, hrajeme asi jinou mapu, jak na to koukám, nebo je to, ne, je to ta stejná, akorát jsme se spavili na jiném místě, vypadá to tak. Takže jo, a vypadl jsem teďka pro tohle resource pack, jelikož to bude si myslím určitě lepší bez toho resource packu na tohle. Po na tom líp vidět asi, než to, než s tím resource packem. Tak jo, už vidíme, kdo urve první frak, já se na to cítím, že bych mohl být já popravdě ten týpek. Ano, pojď, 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 brácho. Nice, dobře, to by bylo. Ten už má dva fragy, ale to je trošičku už... Ten už je trošku za vodou. Ale já si tady tohle si urval. Backstefile, nebo jak se jmenuješ. Pekáče. On mi utíká, to jsou bez straby, tady úplně prostě zdrhají vám jenom. Prostě nechápu. A back, nice, to bys byl konečně. Au, to jsem jinak odpál, teďka ten bude mít určitě málo. Protože mi zdrá zase jak blázen a chce heal. Já jsem ho zabil, ale nejel jsem se, já jsem neklikl na tu trojku, ty vogo. Ne, můj. Neutíkej, neutíkej, nech to. Já si s tebou chci jenom pohrát. To jsou hrozný strabové, ty vogo.
Se tebe ale pustím i tak, tak i tak, no. Pojď sem. Dobře po mě vypál tu hlavu. Když vůbec neměl málo ten blázen. O, tady už má málo, tady už má sakra málo, tady už má Himalherový kruci pejsek málo. Brácho, ty máš kolik srdíček, ty vole, jsi nějaký nesmrtelej, ne? No, teď se narazím hlavně hlavou Vogo do toho. Umři už. Se fightím, ty Vogo, s jedním typkem milion let. Nice, konečně padl, jak brambora. Máme 5 kill, ty tady kosí ti draci už. Tady Bart TV. A Ivan. Ha, Ivan. A ten Ivan trošičku. Ivane, hejtuj to na mě, nice, ok. King Donut, ten zdrhá, ten zase asi se mnou nechce kamarádit, ale já se s ním skamarádím tak i tak, protože já se rád kamarádím tady s neznámými tvory. Jo, on zase, proč se mnou chceš kamarádit, kámo? Já tady nemám žádné kamarády, on se mnou nechce vůbec kamarádit. Schválně, ty jak si dáš ty draka, schválně, no. To je prostě zlej. Chtěl se se mnou vůbec kamarádit. Ach jo. Jsme druzí teďka pořád. Fajn, zase můžete třeba typovat, kolik si dám killů do konce téhle hry. Ještě bude se dát 5 minut. Napište třeba takhle do komentářů, napište třeba druhé kolo a za to, kolik si typujete, že dám. A u prvního kola jste to mohli psat třeba první kolo nebo nějak, jo, to už nechám na vás. Každopádně já si typu, já se sám netypuju na 15 killů. A netrefil jsem to. Počkej, what? Ok. Tě skoro ztratil, brácho. Já si chci vzít draka teďka. Chci si vzít teďka dráčka a nějak to tady postřílet, jo. Máme to na půl minuty. Takže jo, nějak se přiblížíme a jdem to kosit. Chcete nebo proti kam? Tam jsou. Teď ty pokosy. Jeden frak, pojďte urvat na spoj. Jo, tam je další týpek. Tam ale moc nedoletím. A to bych mohl vyletit z té mapy, že? Škoda, tady není asi více map, že tady mám jedna mapa, no. Myslím teda, že tady mám jedna. A ta sama, no. Kdyby tady bylo třeba více map, tak by to bylo možná lepší, no. Když by to teoreticky mohli přidat. Teoreticky a hypoteticky. Tak jo, nice. Drak by byl teda hotovej. A jdeme tady na tohle, jdeme si tady tohle podat. OK. Já jsem si nepobíral, že neví ani kde jsem. Okay, tak jestli seš... Jak jsi mě dokázal zabít, ty Vogo? Prostě já jsem úplně měl to. Já jsem měl plné srdíčka. Ty jsi musel mít málo. A ty prostě what the fuck, čaka raka, what the fuck, běžím pryč. Protože no happens for me. Hop, ok, teď už si tě můžu podat. Já to nechápu, ten kouř mi to úplně štve, ale tohle mě fakt megálně štve. Ten blbej, to není kouř, nebo to je blbost takrát, když do někoho jdete. Ten efekt, ty vůbec, jak to jde. Si podám ty parchanté, vej tu na mě! Má kilauru, ne ty vůbec, protože ten domě seká si přes milion bloků, ty vůbec. Ty existence. Tady je ten base, no to je blázen úplně. What the fuck? Ok, to je asi nějaký tryharder Minecraftu v tom PvPčku, protože já nejsem zrovna zase tak dobrý v tom PvP nějak extra. Jo, ale tenhle ten trošku si dává jinak ty killy. Si to dává jinak. Rychle, nice. To se musím dolo brnění. Exetence, jo, tady to je blázen. Pojď, umři. On se zasekl tady, což by mohlo být easy. Nice, skoro, že jsem ho vyndal. Exetence. Surprise. Motherfucka. Konečně, nice. Tak jo, a jdem najít, abych si vzal teďka dráčka, jakože nemám hápka, tak se mi zase trošku vyhýluje. Mezi tím, máme 11 fragů, no, to není moc, ale snažíme se, že jo. Tak jo, a jdem to kosit, jdem to směle kosit. A jdem si někoho vyndat tímto drakem možná. Jdem nahoru vystřelit, to jdem. Jak řve prostě. Drap, boom, drap, boom. To by byl nějaký beatbox, prostě drap, boom, drap, boom. Tak jo. Tam to musí nějak pokosit, tam jsou dole úplně pode mnou a on to nestří tak dolů, protože on má tu hlavu vepředu a tak dolů to nedostřelí, no, to je škoda.
Ach ty, ono bylo 4 minuty a měl 9 fragů, je 2 minuta a půl a já mám 11 fragů. Tady nemá ani to svoje. User joined your channel. Jo, jo, okej. Okay. Dobře. Sorry. Mě trošku dal, mě to trošku nakosil. Čus. Umřeš, umřeš? Umřeš, musíš umřít, musíš právě mi pokleknout, ano. Já. Tak jo, existence, ty vogo. Já jsem podím, já kdybych ho přehrál toho existence, tak by byl úplně happy, jak dva grepy. Tady. Jsou fragy, tady jsou easy fragy. Tady jsou easy fragy. Popravdě nejsou, jo, mám jeden frag, aha. A jsem na to, jsem před existencí. Shiver. Okej, okay, zabil jsem někoho. No, jsem před ním, ale máme stejně bodu, no. Takže to není moc, jakože bych byl nějak extra před ním, bych potřeba ten jeden frag víc. Okej. Okay. Nice, ty pojď, bejzy. Ne, on se zdravil před ním, jo, pryč. Nice, mám jeden. Existence. Mám druhý. A pojď třetí, triple kill. Pojď tripla. Nice, triple kill. A jsem úplně před existencí na 16 killech, ty kráso, nice. Teď jsem ho předehnal úplně v rekordním tyvogoto. Ale nesmím teď dělat existenci, hlavně ten kill. Nice, a my jsme dohráli, já skončil jsem druhý před existencí, ty kráso. Ale mohl se být ty. Já jsem skončil na stejném místě jako base, 16-16. Prostě ty vogo, mohl jsem dát aspoň jeden kill a měl bych ty vogo první místo, ale skončili jsme na prvním místě, což je taky nice, ty kráso. Takže teda. A já už tam doufám, že se vám tento díl z téhle minihry líbil. Pokud byste zadali 500 lajků a byl by taktiž o to zájem, abych tuhle minihru dále natočil a třeba ve více lidech, tak jak říkám, dejte like, anebo napište dolů do komentářů. Určitě se pojďte do popisku videa, kde máte vlastně moji Facebook stránku, moje sociální sítě. Pokud ještě máte odběr, tak se už přihlašte a já jsem těšil videa. Takže čaute!